chơi muộn cho mà bắt chơi đêm. Purtroppo il miro. Mi je rekao da vam se trčim kuro, kulka. A baš, pa to razvijem. A já se na dvojku nebo na jedničku? Dvojku. Jo, ty vole, já jsem na dvojku nemohl, to jsem byl moc, jakoby, že když jsem měl fakt málo plynu na dvojku, tak jsem tě dojížděl moc. A tady na hovno. Parkrát si to projedeme trošičku, když to pak trošičku zrychlíš a už se budeme držet já na dvojku, ty třeba na trojku. Tak teď bych jel opačně. Jo, celý kolečko. A pak tam u louče ti ukážu ty výjezdy. A zkusíme si výjezdy. Yes.
co? Ty to skoro položil. No, mě to taky kouše. Tak pojď. Chceš, chceš na vjezdi? Já zase vjedu, vole. Jo, vjedeš. Doopravdy, jo. Tak ukážu ti, tady ten všude, ten vjedeš 100%. Tak to jdu. Pak počkej, až se natočím a budu tě, ať chceš natočenej. A plej! Yes, dobrý! Úplně v klidu! Tak teď... Teď znova za mnou! Teď si dáme skokánek, takže za mnou! Ne? No nemusíš jako skočit, to je jenom... Můžeš to vyjet, ty klidně. Tak, teď jeď první a zase ten výjezd. Jo, můžeš na dvojku zkusit, když budeš rozjetější, jestli se cítíš. OK, tak ale na jedničku, ale ten samý teď dáme. Teď bych dal chladící jízdu nahoru a trochu ať chladíme za to. Dobrý.
A ještě výjezd, jak mi natočíš. Když se podívej, jak vypadá. OK. Taky natočit nějaký výjezdy, něco? No, asi tuto je možná. OK. Tak počkej, já jich parknu tam dolů.